他现在讲的是他们的话。嗯哼。嗯哼。OK. Can you understand what I'm saying? You say so? Can you? No, I don't understand. Don't worry. 他很好笑。Whatever you say, I'm not gonna understand. OK. Yeah. 好高哦，他们两个。突然间觉得我就像那个。It's bonito. Bonito. Ne? Jest tam nieco mały. Jest tam mały. Ale pak tam měla ten šperlík, to mě trošku znechutilo. Ty si to pak propíchne. Ona to pak bude tím a tak dělat to čeká. Já jsem to pochopil, ale ten šperlík má jenom na to, aby měla na tom dírku. Very what? Yes, we are very tall.